Nazdar přátelé, tady Lukáš. Tak, auto mám v sadech, musím to stihnout, abych neplatil zbytečně dlouhý parkovní. A dneska tady přátelé, já jsem tu úředně a pracovně, že se podívám, já jsem dneska myslel, že mám halušky ty vole, já jsem šel z auta proti mě vodník ty vole. A ta Plzeň je fakt ostrá. Já osobně mám štěstí i na červenou vlnu, co se týče semaforu na přechodce, ty vole. Stoj. Kde mi přijel, ty vole, a byl na zelenou. Tak, se pohybu teďkon směrem do centra. Tadyhle, bacha, količkáři všude. Teď jdu kolem ty nejproslulejší právnické fakulty v Plzni. No a se přemysťuju. Já vám nebudu přesně říkat, co tu dneska dělám. Jo, to fakt ne. To toho není. Ale takhle se vás protáhnu Plzní takový malý kouteček. Hele, synagoga. Tady je synagoga. Druhá největší v Evropě. Takže byste chtěli. Tadyhle je pěkně opravená. Takže se není teď uknout. Ale ta kraselice. Jo, běžte. Tak. No a takhle, když se otočíme úplně, tak před náma je velký plzeňský divadlo, přátelé. Tady bylo věcí. Jo. No já si dneska jsem si říkal, že si to vezmu tu Plzeň tak. Já s tou synagogou jsem, náhodou to je pěkná fotka. Já s tou synagogou, ty vole, mi úplně bere. Já si tu plzeňskou procházet tak, jak si ji pamatuju, když jsem byl malej. Jo, tak jak byla, si tak já s tím provedu. A tuto ulicí pod divadlo nejdu neumyslně, jelikož tady začíná první zastavení mého dětského jara. Hejte se, že to dneska je cítit. Tak, tady za těma dveřma jsem byl malý kluk. Tady byla odpadkárna. Jo? Bylo to, nechám projít lidi. Bylo to hned naproti synagoze. A jsem byl malý, tak jsem tady do té výlohy koukal. Protože tady bylo vidět to kolo, taková ta chobotnice, co pekla ty oplatky. A bylo to krásně cítit po celé Plzni. Až nahoru. Ty vole. Já si také vzpomínám na svý dětství, ty vole, to je uchylný. Tak, tady u divadla, už to tady taky není, bývaly krásný točitý schody. Ha? Tak, ty záky zrušily. Hej, to je všechno, co vždycky bylo zajímavý, se vždycky zruší. Jdeme od bubliny dál, ubrat si můžeme jindy a jinak. A to jako není čas, přátelé, to jako je tady boj s časem, ty vole. Protože musí stihnout ten úřad, tu budovu a to je pro mě hodně důležitý. Jo, to stihnout všechno. Tady ještě dřív, vždycky spotek, tak tady bývalo jezírko. Tady po podívadle jezírko a park tu zůstal, jezírko už ne. To už já taky nezažil. Jezírko ne. Tak. V dálce vidíš hotel Slovan. Jo? O tom se taky popovídám někdy jindy. Hotel Slovan. A naproti hotelu Slovan je knihovna. Co jsem se sem nachodil pro odbornou literaturu. Přátelé, tady já jsem scháněl skripta k metru. Vole. To bylo taky pocus. Pak jsem musel do pražský hlavní. Tady to neměli. Tady to fakt nešlo. Ja. No je to. Dneska to máte takový průchod. Jo, tady máte hotel Slovan. A nevedle něj potom Besera. A tady se taky byly kina. No jo. Jo, jste, abyste si nebrčeli, že nemáte tu branku. To je tohleto vzadu. Já se říká brance, protože tam byla brána do Plzně. A je tam knihovna. A dnes to uvidíš. A je na té knihovně vzadu. Krásně vidět. Erb. Teď nevím, jestli tam jsem to tam vzal na šišku já.
Jo, mám. Jo, nahoře vidíš ten erb v té horní části té knihovny. Tak. Alebo erbu jindy. Všechno ještě přijde. Jo, dneska to máte takovou ochutnávku průchod městem, ty vole. Nej. Tak. Jak to zní, Hukmanovka? No a já už vidím budovu naší před sebou. Oni tam mají dneska do 4, ty vole. Takže nevím, bych to z těch, potřebuji to zařizovat a potřebuji se něco natočit, ty vole, to víš, jo. Spojíme rutinu s užitečným a neužitečné s neužitečným. To je základ, ty vole. To musíš. Ta víš, jo, co by to bylo za Plzeň z trolejbusu? To by byla blbost, dej. Všichni to víte, že jsou tady trolejbusy, jakož proč jsme se jaký se nezaznamenal. Tak, kamarádi, a já teď postupuji dál Škroupovkou, kde jsme překonali americkou třídu, americkou ulici, jeden čas to byla Moskevská,